Ahoj děti! Rád bych vás pozval na úžasnou interaktivní výstavu Vikýře Play, která je k vidění v Malostranské besedě v Praze. Ahoj děti, vítám vás na výstavě Vikýře Play v Malostranské besedě spolu s Pigym. A chtěli bychom vám tady dneska ukázat nejzajímavější objekty, které se na výstavě nacházejí. První z nich je objekt Senzorium, ve kterém si můžete vyzkoušet, že nemáte jenom 5 smyslů, ale smyslů 12. Tedy nejenom hmat, čich, sluch, chuť a zrak, ale ještě dalších 7 smyslů. Aha, tak to je to Senzorium, o kterém Lenka mluvila. Co pak si tady vyzkouším? První asi hmat. Co to tam asi je? Opravdu to funguje. Píchá. A tady se pokusím rozpohybovat kouličky. Povedlo se mi to! Hurá! A další věc, kde si můžu vyzkoušet pohyb. No, jen škoda, že nejde takhle celá zavřít. Mám asi velké bříško, ale to otáčení se mi moc líbí. Co pak to asi je? Asi nějaký optický klam? Vypadá to, jako by se tam točil trychtýř a přitom je to jen placaté a pomalované kolo. Sluch, ten mám snad dobrý. Slyším i přes sluchátka. Vážně? Jsem to ale muzikant. A teď rychle nahoru pod střechu, kde jsou vikýře plné objektů. Kuk! Děti, tady je moc krásně. Spousty nástrojů, na které si můžete zahrát. Tak tenhle nástroj hraje na váš vlastní pohon. Musíte totiž šlapat jako na kole, aby začal hrát. A tohle je Gryfon. Je to také hudební nástroj. To si musíte vyzkoušet. Tak tomuhle říkají nebulion. Nikdy jsem o tom neslyšel. To je zvuk, co? A tohle je nahrávací studio. Tady si můžete nacvičit nějakou pěknou skladbu a odnést si audio-video nahrávku domů. Slyším. Co se děje dole na ulici? Tohle je harfa. A vůbec nevadí, jestli to neumíte. Co to je? Hra na otisky? To je snad kouzlo? No to musíte vyzkoušet. Tady je to úplně jiné než na jiných výstavách. Tady si můžu všechno osahat a vyzkoušet. A to se mi moc líbí.